naše u nás fabrice. Thank you.
zahrajeme si. A víte co? Vy na to přijdete. Byla jedna děvečka a zlá macecha. Zlá macecha nechtěla děvečku pustit na zámek za prince a proto jí sesýpala hra, čočku, prosýpala popel a říkali děti jak? Popelka. Dobrý. Děvčata, se svými rodiči budete popelky, kluci, vy budete popelnice. Ne. To nejde, holky, to nejde. Kdo pomáhal popelce přebírat hrách a čočku? Holubci, ano. Takže děvčata, holubice, kluci, budete holuby. Ano, budete taky přebírat. A jak je to s tou princeznou na tom bál? Princeznička na bále postrácela korálky. Přesně tak. Ale ty korálky budete si sbírat a udělat právě princezně nový náhrdelník. Jak vypadá náhrdelník? Já se dívám doma na hrdelník. Oho, tady. Maminka? Byla. Babička. Vidíte, děti? Ten drahocený náhrdelník, ten nemůžu sundat. Ale takhle musí být krásně kolem krku princezně. To znamená, že kluci, vy budete z modrých kuliček skládat z rodičí tady náhrdelník, ano? Tam a zpátky. Děvčata z červených, tam a zpátky. Máte na všem zeska rodiče, na zámek nepůjdete, než to všechno přeberete. Tak, už je to tady. Ano, holubci se rozletěli. Kluci jenom modré a už nosíme. A mám si takové pomáhají skládat. Krásný náhrdelník pro princeznu. Tady ne. Skládat. Ano, dobrá, dostanete přidání, když je málo. No, tady to je. Kluci, já vám poradím, udělejte zatačku a hned stavíte druhou. Ano. Zkusíme, jo? Tára za to víme, výborně. A ke slanovi na návštěvu přišla děti myška. Taková prckatá myška. A aby slaní nezašla. Zelené důně, málo se slaně, to bylo dál. Zelené důně, málo se slaně, a každý se mnou so
naši kůdové. Ten potlesk patřil i pro zpěváky, protože já jsem viděl tady úžasné kluky, dokonce si zaspívali tu písničku. Mnohé děti, tam, kde jezdíme na vystoupení, se mi vždycky ptají, Hopsaline, a bude Sloník Toník? No samozřejmě, že ano. No co je, pane doktore? Vypadal nemocný, byl jsem nemocný v pondělí. Měl jsem nohu nemocnou, no. Ale už je to v pořádku, pane doktore. Měl jste službu, co? Pokoukejte mě nohu ještě, pokoukejte. Ne? No. Nemusí platit 90 korun, jo? Dobře. Tak, ale děti, teď budeme všichni soutěžit o světelný balon. Kdo chce? Tak jak to dá? Dvojice si vytvoříme, ano? Dvojice. Tak, malé děti budou moci být z rodičů. Taky to jde, funguje to. Všechno je odzkoušené. Tak, můžu? Tak, chcete vidět, co budeme dělat? Já to ukážu s paní ředitelkou. Chcete? Paní ředitelko! Paní ředitelko! A mě dneska tím rvaličko. A budeme tančit, ano? Ono by se to mohlo jmenovat, dívej se mi dlouho do očí. Ale každá žena, která se mnou tančí, tak mi kouká na nohy. Já nevím, co na nohy. Je! Ale když nám to spadne, děti, točíme to dříve. Takže víno, když podaňu tančí, rodina bude podměněná. Zastavujeme příjemně za ruky a ruky. Takový krásný tygřík, to je hezké.
musíme hned. Každý si na kolik zajedeme, kde by jednou odměn. Netlačíte, netlačíte, nemožná starý, utlačíte. Hned, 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 hned. Tady se ho to ušalo, tak je. Tam, tam, podívej se. Nechceš jednou pak sumovat, no. Tam, je, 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 je. Tam je už tak, já. Všichni to dá. Netlačí se, netlačí se. Ninjo, co jsi zkoupil, Ninjo? Aha, dobrodku, tak běž. A trošičku se odšťoukneme, jo? A já zavolám, zatleskej, nebo zavolám, zadupej, nebo zavolám, poskočím. A pak se budeme točit takhle do kolečka dokola. No tak, takhle se budeme točit dokola. Šikuj, paráda. Všechno je nachystáno, ale my jsme zapomněli na mezihru, kde si budeme tleskat o svoje ručičky a ručičky svého kamarádu. Výborně. Nejlépe tančící dvojička bude odměněna světelným balonem, tak si stažte asi to vy. Tak, my si zahrajeme na takový kohol, je tedy činí a
Thank you.